Na řadě jsou informace ze sportu a začneme fotbalem. O víkendu se vedle 14. kola krajského přeboru dohlávaly i některé zápasy krajských fotbalových soutěží. Hlinsko přivítalo na domácím trávníku celek Vysokého Mýta. V neděli odpoledne přivítali hlinečtí fotbalisté vedoucí tým krajského přeboru celek Vysokého Mýta. Od samého začátku předváděla obě mužstva fotbal, který se musel přítomným divákům líbit. Domácí tým měl v prvním poločase mírně navrch, což také dokázal i brankově vyjádřit. Na úvodní branku Hlineckých dokázali ještě hosté odpovědět. Další dvě branky však stanovily poločasové skóre 3-1. Na úvod druhé půle vysokomíčtí vstřelili kontaktní gól, ale hlinečtí borci si brzy zajistili opět náskok dvou branek 4-2. Po této brance však nastala osudná chvilka, kdy po nastřelené ruce hlineckého obránce hosté z penalty snížili a navíc byl vyloučen domácí Vácha. I ve hře o deseti si naši vytvořili několik šancí, ale udeřilo na druhé straně a Vysoké Mýto srovnalo stav zápasu na konečných 4-4. I přes ztracený zápas zaslouží hlinecké mužstvo pochvalu za předvedený výkon, který se jistě řadí k těm nejlepším.